Janovan Veršin, vás tady zdravím u dnešního videjka z Brawl Stars, ve kterém si otevřeme fakt hodně star dropů, a když říkám fakt hodně, myslím tím fakt hodně. Jak asi víte, tak teďka nedávno bylo v shopu 100 star dropů. Říkám bylo, protože tohle video určitě někdy později. A pokud sledujete moje videa pravidelně, tak asi taky víte, že já mám v Brawl Stars 22 účtů. Nevím ještě úplně 100%, jestli to otevřem na všech, protože tam potřebujeme mít 400 trofeí a to jsem zatím nedal, ale pokusím se o toto dát. Takže bychom měli dneska otevřít přes 2200 star dropů. Bude to naprosto crazy. A proto bych vás chtěl hned na začátku poprosit o like a hlavně o odběr, protože strašně moc z vás neodebírá a my se snažíme dát 50 000 odběratelů do konce roku, ale čím dřív to dáme, tím líp, že jo? Když to dáme zítra, tak úplně nejlepší. Na každém z těch účtů navíc nebude jenom těch 100 star dropů, ale taky tady budou nějaké ty free, protože tady je třeba tady tenhle, ok? Tady začneme super rérkou na hlavním účtě. A když otevřem shop, tak tady máme ještě třeba dalších 5, jo, takže celkově to bude jako ještě víc. A vzhledem k tomu, že já budu fakt hodně dlouho trpět, tak bych to asi nezdržoval. Začneme těmi 5. A doufám, že si video užijete stejně tak jako já. Ne, vlastně doufám, že si ho užijete o něco víc, protože já si ho úplně dvakrát neužiju. My tady máme hnedka mytiku, hned v druhém startu, já to ani nejsme u těch 100 ještě. 500 coinů, OK. Epika teďka. Já to budu asi proklikávat úplně brutálně rychle. Rérka. Ne, možná tady budu házet timelapsy normálně, jako fakt nevím, jak to udělám. Asi jdeme na to, myslím, že jsem to právě otevřel. Rérka, další rérka. Jo, asi tady dám timelapsy, protože ne, nedám. Nevím kam, jak to udělám, jo, ale musí něco padnout pořádného. Jako musí padnout třeba legendární brawler, ne? Jako 100 star dropů na 20 účtech, na 22 konkrétně. Jako jestli nepadne legenda dneska, bude to smutný. Bude to hodně smutný. Já tady mám zatím samý rare, ty vole, dostanu se na těch 100 legendary, který máte samozřejmě za to, když jako máte fakt hodně velkou smůlu. To by bylo jako docela insane, kdyby se mi to podařilo. To by byl content teprve 100 legendary star dropů, to by bylo insane. Ale zatím mám fakt jako smůlu jako prasa. Jako jsme úplně na začátku, jo, ale jo, zatím mám fakt smůlu. Další rérka, aby se neřeklo. Mytika teď, nic se netočí, takže to bude. Ano, 500 coinů. Bylo jasný, že to bude nějaká úplná sračka. 500 coinů je rozhodně jedna z nich. OK, už cítím, tohle bude pain. Jako na 20 účtech tohle otvírá, to bude fakt insane. Epika. Mě se točí, cože? To je skin na Chestra. OK, hustě. Já jsem akorát chtěl říct něco ve smyslu, že bych si přál nějaké skiny třeba. Možná actually víc než brawlery. Takže tím, že hnedka padl skin, tak jsem docela rád, jo, vůbec se za to nezlobím. Další epika, že by další skin. Mě se netočí, OK, takže ne. 200 coinů. Další rérka. No to jo, zatím myslím si, že nejsem úplně daleko od toho, abych byl nejvíc unlucky člověk, co to zatím otvíral. Jako ne, že by to bylo úplně špatný, ale myslím to tak, že rerek bylo fakt hodně. Ono vám to tady jako třeba u Megapigu ani neukazuje, kolik zbývá. Že já vůbec nemám představu, kolik jich mám za sebou. Třeba nevím, 35, něco takového, ale jako doufám, že víc třeba, jo. Což vlastně nevím, jestli doufám, protože jo, budu tady kratší dobu, ale vlastně padlo větší hovno. Teďka tam byl nějaký pen na Phoenix Crow a to bylo pěkný legendary, ano. Něco se točí. To je skin na Surge. Tohle je jako legendary, jo. Tohle mi fakt padlo z legendary. Ale hej, na tryharder účtě se Surge mi to hodně jde. Takže já si myslím, že bych mohl pušnout i na hlavním účtě Surge někam. Mohlo by to být hodně dobrý a když mám skin, tak ještě lepší, že jo? Protože s ním asi budu hrát. Chtělo by ho asi někam pušnout. Když to na tom tryharder účtu jde a tady ho mám na vyšším poweru, tak by ho měl dát asi i tady. A všeobecně bych měl konečně začít pušovat, protože já se k tomu nedokopu snad nikdy, když o tom básně můžete, jo, kdo ví jak dlouho. Tak teďka zase několik rérek po sobě, to je nádherné, další, aby se neřeklo. Další, to je insane. Jako další, kdybych dostal těch 100 legendary star dropů, kámo, tak to by byl content jako prase, já přísahám. Jakože mám 22 účtu, OK, jako je šance, že se to povede, ale zas na druhou stranu, vemte si, kolik lidí to bude otvírat. Jo, jako to je téměř nereálný, aby se mi to povedlo, jak kdybych jako dostal rérku do saze všeho. To prostě jako bude tam ještě milion lidí, kteří budou mít větší smůlu jak já. Ale těch rérek bylo fakt jako brutálně moc. Jakože z další. Nevím, kolik máme, myslím si, že třeba 70 už mít můžem. Epika, nic se netočí, 200 coinů, OK. Další rér, super rér teďka aspoň. Rérka, mytika, nic se netočí, takže OK, 200 kreditů je v pohodě. Actually, ale doufal jsem zase v nějaký skin. I ten brawler by byl jako fajn, ale říkám, actually chce skiny víc než brawlery. Jako nemám proto nějaké specifické vysvětlení. Asi prostě nepotřebuji mít hnedka všechny brawlery, víš co? Ať je ještě někde jako nějaká naděje, že třeba padne brawler. Pár mých ještě chybí na tomto účtě. Epika. OK. Dáme pánové, jestli jste to stále neudělali, prosím dejte like a jestli stále koukáte na tohle video, dejte fakt odběr, protože jako takové videa občas bývají. Občas otvíráme, když jsou free legendary na každém účtě. Občas to je insane. Asi před měsícem jsem takové video točil a padly v něm
něm 3 legendy, to bylo jako insane. Dejte odběr, mám podle mě fakt naprosto skvělá videa, jestli to zatím stále koukáte, dejte odběr, prosím, fakt mi strašně pomůžete, budu mít strašnou radost. Nicméně tady teďka máme legendary, co tady bude? Mně se točí, ano, kdyby padl Kit, třeba bylo by to hustý, tohle jeho Grider Carl. Kita nemám na tomto účtě jako poslední legendu, jenom proto by to bylo hustý, ale ho actually nějak moc nechci, protože s ním neumím a nebaví mě s ním hrát, takže ho nějak jako šíleně nechci. Jenom z důvodu kontentu by to bylo fajn, ale upřímně by bylo lepší, když by to padlo v nějakým random videu, abych to pojmenoval něco jako ve smyslu, že padla legenda, protože tady asi do názvu úplně nebudu dávat, že padla legenda. Jako když by padlo hodně těch legend, tak bych to tam možná dal, ale spíš tam dám asi ten počet star dropů, který bude jako naprosto šílený. Teďka padají zase docela super rérky. Epika, už jsme ke konci, to potom mě zbývá tak 10 star dropů, jestli vůbec. Kdyby jsme teďka řekl, že jsme třeba u 50, tak by mě asi fakt jeblo. Nemám absolutně žádnou představu, kolik jich máme za sebou, fakt nevím, ale musíme už se blížit ke konci. Jakože fakt musíme, kámo. Epika, OK. Ještě nějaký scan, ať padne jeden. To by bylo fajn. Mytika, ano, nic se netočí, 500 coinů. Ano, správně, dobrá predikce Neptuna. Tohle mi jde, tyjo, prediknout, když jde o nějakou sračku. Další rérka. Hej, jako, co si budem, já jsem dva legendary, byly tady nějaký mytiky, když těch rérek je hrozně moc, tak jako rozhodně nebudu nejvíc unlucky hráč, co to jako otevřel, že jo, takže úplně neočekávám, že bych dostal těch 100 legendary, ale máme tady před sebou ještě další 21 účtů, pokud na všech teda dám těch 400 trofy a už je konec. Dobrá, tedy jdeme na druhý účet. Já jsem zapl hru, já jsem doslova zapl hru, ale ono mě to instantně, co se kurv, já tady mám ještě na tomto účtě jeden star drop. Dobře, tak zůstaneme tady, pojedeme v takovým netradičním pořadí, jo, jako druhý půjdeme účet mojí ségry, protože prostě jsem se tady omylem přepnul a tak jako přepínat zpátky už to nepotřebuju. Jo, tady mám 9 star dropů a těch dalších 100 plus ještě vlastně jeden, co jsem teďka otevřel, protože jsem ho tady měl nějak z minulé sezóny. Takže tady první je rérka, OK. Teďka te 3, super rérka, rérka a super rérka. Teďka jdeme na těch 5 mytik, gadgeta, ano, na Karla, OK. Rérka, 25 pavrů, další rérka, zase 25 pavrů, další rérka, 50 coinů, další rérka. Možná ten timelapse nebude od věci, actually, protože takhle to komentovat by bylo asi strašný. Kam teď je třeba 7. rérka po sobě, co to je? Další. Hej, tady dostaneme těch 100 legendary. Co to je? To je úplně insane. Padne něco jiného než rérka. Co to je? Co to je? Může prosím padnout aspoň super rér. Ano, epic, děkuji. Nádherné. Spin na Dynamika brečící. Teďka zase rérky, OK, super rérka aspoň. Epika, OK. Ne, já chci ty rérky. Jako bez prdele, já chci rérky. Ať padá co nejvíc rérek. OK, legendary. Pojď, gadgeta. Ne, hypercharge, OK, na Shelly. Jakože ať to není nic jako průměrného. Ať prostě buď padá fakt jako mega moc rérek. Ať je to fakt stojí za hovno. Mytik, nic se netočí, ok, takže sračka 200 pavru, a nebo ať prostě to je OP jako prase, takže ať padne třeba 10 legendary. Jo, prostě buď podprůměr nebo nadprůměr, nechci žádný průměr. Mytika, gadgeta zas, jo, na pemku, ok. Epika aspoň, pin na Griffa, ok. Další epika 200 coinů, další epika hned v dalším, zase 200 coinů, další epika, ale jo, je to docela pain, jako jo, točím 12 minut, za nějakých 9 minut jsem otevřel ten první účet. Mytika, ok, nic se netočí, Lera ikonka, ok, ale docela pěkná. Jako otevřít to na 22 účtech bude trvat dost dlouho. A proto říkám fakt vám, že vám dnešní videjko bude líbit. Vám, že jo, dokoukáte nejlépe do konce, dáte ten like a odběr, můžete ho i sdílet, napsat jakýkoliv komentář, vším pomůžete. Tohle video by byl moc rád, kdyby se dostal co nejdál. Epika zas aspoň 500 XP Rublerů, tady co? Nějaký spray na stew a to byl myslím. Zas epika 200 coinů. Mě bolí prsty, ok, legendary, pojď na to. Nic se netočí, zas hypercharge na rozu, ok. Epika, pin na Derila. Další epika, 500 XP Rublerů. Rérky a super rérky fakt nemá smysl komentovat, budu komentovat asi ten zbytek jen. A nebo když bude prostě hodně rérek po sobě, tak to budu komentovat taky, protože prostě to je insane. Mytika, zase nic netočí, to je insane. Na tomto už se netočilo nic, podle mě ještě. Epika, 500 XP Rublerů zas. Co, zase 500 XP Rublerů? Ano, skvěle. Legendary, ano, pojď na to, konečně něco roztoč. Ano, ne, jsem blbě slyšel, ty vole. Hypercharge na Jesse, to byl v posledním, tyjo. Dobře, tento účet stal docela za hovno, actually. Teďka jdem na můj bývalý druhý účet. Tady bude zase asi 9 ještě, kromě těch 100. Co bude v tom prvním? Super rérka. V těch dalších třech bude super rérka, další super rérka a další super rérka, že by? 3 super, ok, 4 super rérky po sobě, myslím. Teďka těch 5, zase super rérka, to je insane, jako padnou super rérky, jako fakt, jo. Jako to je 6. super rérka po sobě třeba. Ok, první rérka. Další rérka, ok, to je všechno. Takže teďka už jdeme na ty, já jsem říct legendary star dropy, to úplně ne. Nebo třeba jo, třeba tady budeme mít všude 100 legendary star dropů, ne, škoda. Tak 99 legendary a jeden mytik je taky dobrý. Dobrý, co bude v prvním mytiku tady? Gadgeta asi zas, jo, na Colta, ok.
MTK, nic se netočí, zase ty vole, už se dlouho nic netočilo naposledy na hlavním účtu, což jsem ale zase rád, že? Protože tam se mi třeba skeny hodí víc na většině jako z těchto účtů, v životě nezapnu hru, takže tady jsou skeny docela k hovnu, tady spíš brawlere. Zase MTK, zase nic netočí, to je insane, to je fakt neuvěřitelný, 200 powerů. Legendary, ano, pojď něco roztoč. Ne, to je zase gadgeta nebo něco takového hypercharge, jo. Na meka, ty vole. EPK, 100 kreditů, další EPK hnedka, 200 coinů, další EPK. Mně se točí, cože? To je skin na Colta se. Yes, ok, hustě. Ale ty vole, kdyby toto opravili, ať se to nelaguje ten shop už, tak by to bylo úplně, ok, metek, nic se natočí zase super, tak by to bylo jako o dost rychlejší, protože prostě takhle jako tady půlku toho času dosáhne, ono se to načítá díl, než se otvírá ten star drop a to si nedělám srandu. Překoukněte, jak rychle já odkliknu star drop, to je vteřina třeba, tohle jsou tak dvě vteřiny, to dosáhne, zase něco točí z epiku, skin na boa, hezky, hezky, a prostě to je fakt insane, já déle koukám na tu bílou obrazovku tady tuhle, než prostě odklikávám ty star dropy, to je úplně insane, zase epika. Nasraný pen na rozu, super. Legendary, ano, já jsem zrovna chtěl říct, jsem si říkal, jestli tady v tomhle star drobě bude rare, tak zase řeknu, jak ty vole, kolik rarek po sobě už bylo, že to je strašný a legenda zrovna, ok, tak pojďme na to, brawler, mně se točí konečně, ty vole, Larry a Lore, jo, ok, hej, to je fajn, aspoň brawler, hele, po dlouhý době padlo něco, takže jako zase jsem rád aspoň za to, ale mohlo to být lepší, ale epický brawler je furt super, ok. Mě jenom tak napadlo, kdyby náhodou, ok, mytek, nic se netočí, dobrý, kdybych náhodou na jednom z těch účtů měl fakt takovou smůlu, že by dostal těch 100 legendary star dropů, vypíše to ten Supercell někde ty účty, nebo přijde vám oznámení někam, protože je se jako, to prostě dostanete do shopu jen tak, když vám to hodí do inboxu, tak by vám to tam asi mělo zůstat navždy, ať se vám to tam dají do shopu na pár dní, tak já bych si toho nevšiml, protože já nebudu koukat na všechny tyto účty, jestli tam náhodou někde nemám 100 legendary star dropů, víš co, to je insane, to prostě, já bych možná mohl dostat ty vole těch 100 legendary star dropů, já bych si to ani nevšiml, takže bych to neotevřel a přišel jako fakt to ultimátní video, to je ty vole, to by byl pain jako, to by bylo něco. A nejhorší, abych si to ani nedozvěděl. Jestli uvidíte někoho, jak otvírá těch 100 legendary star dropů, tak mě tam můžete označit třeba na TikToku nebo něco. Mě jenom zajímalo jako kam vám to přijde, nebo mi to napsat do komentářů, ono to je jedno. Jenom bych fakt chtěl vědět, jestli vám to přijde do inboxu, nebo to dostanete do shopu třeba na 3 dny. EPK, Penalowa, ok. Mytika, nic se netočí zas. Ty mytiky stojí za hovno dneska. Další mytika, ok. Je jako nějaká náhrada, když tam je úplně stejný hovno jako předtím. Pen na netu, ty vole. Já to vidím tak, že dootvírám tento účet, pak otevřu ještě jeden, protože já jsem se překlik jako, že druhý účet jsem šel čtvrtý, tak ať se mi to dobře pamatuje. Tak ještě otevřu tak, ať mám první 4 a pak si dám pauzu, protože tohle dát ty vole na jeden nádech, to je nemožný. Tak už mě to šíleně nebaví, jo, jako mám na to asi 3 dny ještě to otevřít, takže já si to klidně takhle rozdělím. Dám si pauzu, ty jo, po příštím účtě. Ok, to je všechno. Takže já se přepnu na ten další účet. A pro vás to vlastně jakby nic neznamená, ale já si potom to účtě dám pauzu. Ok, tady mám taky jeden star drop. Epika, ok, fajn. Tak a tady v shopu to máme taky, takže tady máme 110 star dropů dohromady i s tím, který jsem právě otevřel. Tady v tom osamoceném star dropě bude pouhá rérka. V této trojici star dropů bude super rare, rare a další rare. Teďka ještě těch 5. Prvním rare, v druhém taktéž, v třetím taky, ve čtvrtém taky a v pátém taky, nebo tam bude něco lepšího superer, ok. Tak jo, superer, další superer, další superer, teďka kolik superer, tak po sobě zas bude, ok, teď už rérka. Epika další, mně se točí, co žesky na Jackie, konstruktor Jackie, ok. 200 coinů, další epika, mně se točí za cože, skin na Sprouta, to je Tropical Sprout, ok, další epika zase skin, ne, to by bylo jako, to bych neviděl ještě asi takový štěstí z epic star dropu, jako by bylo teďka už jako za dva epic star dropy, dva skiny, podle mě dost dobrý. Další epika. Zase to si děláš prdel. Fakt jako 3 skiny z epic star dropu, jo. Retro nene teďka. To je insane. Jakože ze 4 epic star dropu, pokud se nepletu, 3 skiny. To je lak jak kráva podle mě. Teďka bych úplně odpadl, ty vole, kdyby tady padl další. Další? Ne. Já si přeju ten 4. skin z epic star dropu, ty vole, to bylo fakt insane. No, nic, okej. Okay.
Mythica, ano, nic se netočí, ty vole. Epic Star Dropy jsou clear, ty vole. Zase Mythic, zase se nic netočí, chce Epic Star Dropy radši, ty vole. Mythicy jsou fakt, jako, ty stojí úplně za hovno. Zase Mythic. To se děje, něco se točí, Larry a Lore zase. OK, zase Epic, nic, škoda. Já fakt si ten skin z toho Epicu, 4 už by byly insane. A 3 jsou podle mě insane, ale 4 by byly brutál. 100 kreditů teďka unlocknem Bonnie, paráda, to je mi úplně jedno. Aha, to se právě stalo. Viděli jste, já nevím, jak bych to popsal. Proč se to dalo pryč z Henka a dal mi to na výběr mezi Samem a Gromem? Nepochopil jsem to, ale první legendary na tomto účtě a něco se točí a je to Hank. To si děláš prdelna. Počkej, takže mi chce říct, že mi právě Supercell spoilnul, co mi padne. Já jsem otevřel ten Star Drop a mně se to muselo dát z toho Henka pryč, protože padl. To je insane. A to zrovna Kubo mi nedávno psal, že nemůže mi padnout brawler, do kterého sbírám. A teďka jsem zjistil, že to je sračka, doslova se to může stát. A je to poprvé v životě, co jsem viděl, že se tohle stalo. To je jako insane. Mě doslova padl brawler. Nic se netočí, OK. Ale tu profilovku jsem měl, myslím, na hlavním účtě nějakou dobu. Mě doslova padl brawler, do kterého jsem sbíral kredity. Tím pádem mi to spoilnu. Legendary, ano. To je jedno, všichni chápeme, co se stalo, ale prostě mi to přijde hrozně insane. To je gadgeta, nebo OK, jo, dobrý. Hypercharge na low a epic skin? Ne, ach jo, já fakt si slyšet to točení v tom epickém Star Dropě. No, no, nic, ty vole. No, ne, zase nic, ty vole. 500 XP doublerů, no. Asi se 4. skinu úplně nedočkám, no. Úplně to neočekávám. To by bylo insane, kdyby to padlo třeba v posledním, víš co? Ty tady byl další 2 v obou pene, teďka co? Spray. A to je všechno, OK. Takže já si dám pauzu a mám z toho fakt takovou šílenou radost, točím 33 minut. 4 účty na půl hodiny. Tu mám 8 na hodinu. Takže to budu tak 3 hodiny pravděpodobně, ještě to jsem šťastný, no. OK, jsem zpátky, tady jsem teďka z nějakého důvodu unlocknul Dynamike. Asi jsem přepl účet zrovna, když tady byla ta animace. Nicméně, teďka jsem na Power 1 účtu, teda bývalém, protože pak se samozřejmě z nějakého důvodu automaticky něco poupgradilo. Tím pádem už to jako nemá úplně využití. Nicméně, jdeme na první Star Drop, který bude OK, super rare nakonec. 50 poweru. Teďka na ty 3. První je super rare, kde bude 100 coinů. Druhý je mythic, ty vole. 200 poweru, OK. A třetí super rare. Teďka na těch 5. Rare 25 poweru, epic. 200 coinů. Rare 50 coinů. Další rare 25 poweru a mythic. Gadget? Jo, gadget na Franka, OK. No a teďka už jdeme na těch 100. Budu to asi odklikávat takhle rychle. To jako asi jsem to odklikával takhle rychle vždycky, ale přijde mi to teďka rychlejší, než jsem to odklikával předtím z nějakého důvodu. Epika, OK, nějaký spray na Otisa tam byl, myslím. Epika, zase tam byl nějaký spray na Colta, myslím. Další epika, ale jinak tady to zatím docela smůla. OK, další epik hnedka. 2 piny na Dynamika po sobě. Ale ještě jo, vlastně byly 2 metiky, už na to jsem zapomněl. Jenom jsem chtěl zase říct, že tyjo, tady tento účet je takový unlock, že by tady mohlo jako OK, metik zas, nic se netočí, OK, 200 pavru, že by tady třeba mohla být fakt taková smůla, že by toto, ale to asi úplně nevíde, ale bylo by to krásný, kdyby se mohlo natočit video o 100 legendary Star Drop, tak to by bylo fakt jako crazy. Mě by zajímalo třeba, kolikrát by padlo 1000 coinů, jako přísahám, že kdyby mohl natočit tohle video a dostat těch 100 Star Dropu, tak já tam někde counter, kolikrát padne 1000 coinů, protože to by bylo insane. Mythica, nic se netočí, zase 200 pavru, OK. Mythica, zase nic netočí, ty vole, ty mythiky úplně stále na hovno zatím na tomto účtě. Tady se netočilo nic ještě doslova, ke legendary, pojďme něco roztočit, ne, hypercharge. Já jsem si myslel, že už jsem to třeba přivolal a ono prdlajs. Snad se něco roztočí, těch Star Dropů už nebude zbývat zas tak moc, podle mě. Jakože otvírám 4 minuty a každý z těch účtů mi myslím trval tak 8, ale já nevěřím tomu, že jsme jich otevřeli teprve 50. Jakože já si myslím, že už jsme dál. Epika teďka 200 coinů, legendary zase, OK, pojďme už konečně. Něco se točí, ano, je to skin na Edgara, OK. Aspoň něco, quick draw Edgar, brawler nic, ale aspoň skin, hele, všechno se počítá, že jo, teďka epika zase, spray na Sandy. Legendary zase třetí, ty vole, nic se netočí, 1000 coinů, já jsem to věděl, že to je 1000 coinů, když se nic nezačalo točit, to bylo úplně jasný. Epika, brečící pen na Shelly.
Medeka, mne sa natočí zasa znova 500 coinů, super. A to bylo všechno, actually, ok, tak jsem to otevřel za 5 minut. To je dobrý, to je dobrý, možná tady nestrnu 4 hodiny. Ok, dáme pane, v tomto videu možná pojedem fakt trošku netradičním pořadí, protože ještě nemám těch 400 trofe na těch účtech, protože o tom chci ještě dělat video, takže tam mám třeba 385 na některých účtech, jo. Takže jsem to teďka přepl na Neverlose účet. Tady je pas ve free odměna, WTF. Aha, ok. Nevím, jestli chci otvírat trofeu, tady je 500 kreditů, tak to se nechám. 500 pavrů asi vybrat můžu. Nicméně dobře. První start drop rérka, 50 coinů. Teďka ty tři, v prvním bude zase rérka, v druhém bude super rérka a v třetím epika, ne, ok, mohla to být taková postupka. Teďka těch 5, epika teďka, ok, 200 coinů, rérka, zase rérka, epika zase, 500 XP doublerů, super rérka, 100 coinů a teďka můžeme jít na těch 100 start dropů. Já tady vždycky kliknu na tuto oferku, úplně mě to trigruje. Jdeme na to, snad tu padne něco pořádného, protože již velmi brzy budu tento účet, ok, gadget, ano, na Piper, ok, už brzy budu tento účet ukončovat, jo, zbývají dva díly, pravděpodobně, když to hodně neposadem v tom předposledním díle, ale jo, měly by zbývat dva díly a mám to v plánu už velmi brzy. Zase mi tyk, nic se netočí, super, 500 coinů. Legendary, ano, pojďme, nějaký pořádný brawler, boom, mě se točí, ano, to je skin na Surge, Surge Kong, ok, a to je dobrý skin, řekl bych, to si myslím, že nemám na žádném muše, tak to jsem actually rád, že padlo, epika, 500 XP doublerů, ok, ty XP doublery asi ani nestihneme jako využít všechny, ale jo, tak jako proč ne, zase epika, zase 500 XP doublerů, super, aby jich náhodou nebylo málo. Mythic, mě se točí, ano, to je skin na Ems asi, Mean Girl Ems, ok. Mythica, zase se něco točí, ano, to je skin na Piper, jaký? Pink Piper, ok, tak to je hovno, no, ale dobře, hele, aspoň padl skin, skiny jsou fajn. Epika, 200 coinů, legendary, hnedka ty vole, takhle, úplně, ok, 1000 coinů, super, dík. Epika, 100 pavrů, Mythica, zase něco točí, tyho, ty Mythiky jsou lepší, zatím 3 skiny z Mythiku teďka na tomto účtě, Golden Barley, ok. To otvírám zase tak 5 minut tento účet, myslím si, že už se blížíme ke konci, epika teďka, 200 coinů, ok. Ale jinak budu komentovat asi jenom, když budu mít potřebu něco říct, a nebo když tady bude Mythic, a nebo právě Legendary jako teď, co tady bude, ok, nějaká hypercharge na Jesse, ok. Ok, to už je všechno. Já tady teď omylem vzal těch 10 pavrů, jako by mi k něčemu byly. Ok, a jelikož nemám žádné další dohraný účty, tak jdeme teďka na tryharder účet. Tak uvidíme, co padne tady. Tohle samozřejmě je účet, na kterém hraju. Stejně jako hlavní účet. Mám dva hlavní účty, když teda. Co se týče pásu, tak to tak nejde moc vypadat, protože ono je to hrozně lehký splnit, ale já mám plněno 32 týrů a za 10 dní končí season. Takže bych s tím měl asi něco dělat. Určitě bych měl, to jo. Protože jinak jako jsem koupil Brow Pass Plus na dvou účtech úplně zbytečně. Každopádně jo, tady asi něco padne, budu víc než happy. Tady každý skin, každý brawler, všechno se počítá. Tady budu rád úplně za všechno. Tady ve třech je první rare, pak zase rare a rare i do třetice. Ne, mythic, nic se netočí, ok, 200 pavrů. Tady mi nevadí ani ty pavry, ok, tohle je aspoň účet, na kterém hraju, kde to jako ty pavry můžu nějak využít. Tak super rare, zase rare a super rare. A teďka jdeme teda na těch 100. Prosím, dej mi legendu nějakou. Dej mi třeba Leona Crow a to by bylo úplně úžasné, anebo prostě nějaký pěkný skin. Nemusí být pěkný, jakýkoliv skin prostě do sbírky. You know, cokoliv točícího jsem rád, tady asi i gadgety jsou dobrý, star power, i když nevím, kolik může padnout star powerů, hypercharge mi taky nebudou vadit, prostě tady se všechno může počítat, ok, tady mi nic nevadí, ale spray a peny tolik nehrotím, to vyloženě nepotřebuju, ale i powery, coiny, víš co, všechno je super. Mythic, 200 kreditů, ok. Teďka jsou to tři epiky po sobě byly, to hezky, teďka další, jeden super rare tady byl mezi nima, jinak 4 epiky. Ale zatím nic, tyjo, kolik máme za sebou, 20 star dropů možná.
Na jednu stranu, kdyby tady tento účet byl tak unlucky, že by se fakt povedlo dostat tu těch 100 legendary star dropů, tak na lepší účet to pomalu nešlo. Teda, šlo by to ještě na účet, kde budeme přežívat 400 dní v Brawl Stars, že jo, kde by se prostě hodili noví brawleři. A to bude asi další účet, protože je to poslední účet, na které mám potřebný počet trofy, na zbytku to ještě musím dohrát, i když na některých mi fakt chybí jako třeba 15 trofy, na některých celých 400, ale prostě nemám to dohraný, ok, takže to si zase budu muset dát pauzu po tom účtě, kde budem přežívat 400 dní. Tam fakt se ať něco padne, protože to jako bez nových brawlerů se moc daleko nedostanem. Tam bych si actually přál, ať padne 100 rerek, protože kdyby padlo 100 rerek, mě se točí, ano, skin na Stewa, jo, Superstar Stew, ok, nice. Tam kdyby fakt byla smůla jako prasa a dostali jsme těch 100 legendary, tak to by bylo jako úplně nejlepší. Já se budu modlit normálně za co nejvíc rerek asi, ale zas na jednu stranu, no, nevím, jaká je šance, že fakt budu mít takovou smůlu. Kdyby jsem měl fakt takovou smůlu, aby dostat těch 100 legendary, budu happy, ale jinak zase něco točí. Na Gale nebo Gale? Gale, tak to je nový brawler, že jo, tak to je super, to jsem šťastný, ale 100 legendary prostě by se hodilo mega na účtě, kde budeme přežívat 400 dní, protože tam by prostě brawleri nějací popadali a tím pádem bych to mohl natočit už docela brzo, protože zatím tam máme myslím dva brawlery, s kterýma můžeme hrát a to je Karl a myslím, že padl Larry a Lori v nějakém jiném openingu free star dropu, takže hlavně ať dneska něco padne, anebo právě ať nepadne vůbec nic, že tam dostaneme těch 100 legendary, to by bylo crazy. Legendary, ano, dámy a pánové, pojďme na to, nějaký legendární brawler nebo legendární skin asi nemůže padnout. Hank, skin na Hanka, ne. Jo, já mám Hanka na hlavním účtě vlastně, já už to pletu. Dobře, tak to je nový brawler, hele, máme dva nové brawlery, to je zatím krásné, ok? To se vůbec nezlobím. Ale furt to jsou jenom dvě epiky, jo, chtěl bych víc, víš co? Tohle mi nestačí, ale ne, jako dvě epiky jsou úplně super, já se nebudu stěžovat, vím, že jako bylo určitě hodně lidí, co mělo o dost větší smůlu. Plus to ani není nejhorší účet jako v tomto videu. Mythica zas, ok, nic se netočí tentokrát, 200 pavru, což jako kdyby tady tento účet, kde zrovna aktivně hraju, byl nejhorší účet v tomto videu, byl bych asi hodně smutný, nebudu kecat. Legendary, ano, pojď, skin, brawler, kde se točí, ano, to je sám, nebo, jo, zase sám, okay, tři brawleri už jsou fakt dobří, za tři brawlery jsem fakt rád, ok, ale jako nepadl actually žádné, vlastně padl Superstar Stew, že jo, takže padl i skin actually, kdyby tady padl skin na Surge, tak by to bylo dobrý, protože tady Surge mám docela vysoko, ale nemám žádný skin, takže když by padl skin na Surge, bylo by to super, jo, to už je všechno. No, ok. No, ale jako myslím si, že pěkný. Teďka jdeme na 400 dní v Brawl Stars, teda ne na to video, ale na opening, kde potřebujeme taky aspoň 3 nové brawlery, to by bylo úplně nádherné. Chybí tady taky spoustu epiků, takže si myslím, že by mohli ti 3 epic brawleri padnout, úplně by mi to stačilo, je mi jedno jací, ale potřebujeme brawlery. Ok, tady super rérka, tady v těchto třech zase bude určitě hovno. Rérka, já tady ani nechci nějak šíleně, ať něco padne, jako v tady těch menších star dropech, až v těch stát něco padne. Ok, tady máme teďka free za daily login, který je jenom rare, tak třeba to zvýší šance do toho příštího. Teďka tady těch 5. Super rare epic. 200 coinů, ok. Další super rare. Zase epic. Další super rare. A teď jdeme na těch 100. Chtěl jsem říct legendary. To úplně ne mythic. Oh, gadget. No tak tam je k hovnu. Z morty se už hrát nemůžem. Gadget taky action nemusí být špatný, pokud padne na brawlera, s kterým můžem hrát samozřejmě. Což je ale v tuto chvíli jenom Karl a Larry a Lori a ti podle mě ani nejsou na sedmičce ani jeden. Takže gadgety vlastně ani nechci. Hypercharge asi také ne. Ty jsou zbytečný. Protože jednak s těmi brawlery vlastně podle mě Karl ani Larry a Lori nemají hypercharge ještě. A jednak nevím, jestli tady nějakého brawlera upgrade na 11, jestli mi to jako bude stát za to. Ale zase, teďka jsem zrovna začal mluvit a je tu legenda. Zase pravda, tady se hodí hodně i coiny a pavry. Víš co, ať můžeme dát na nějaký větší power té brawlery, s kterýma ještě můžeme hrát. Takže to je dobrý, ale teďka legenda, takže potřebuju brawlera. Tady jako skiny jsou fakt hovnu. Jako ok, když padne na brawlera, kterého, s kterým aspoň můžu hrát, tak je to moc hezký, ale potřebujeme brawlery. Pojďme brawlera. Nic se netočí, to je hypercharge, no úplně na hovno s primem, s kterým nemůžu hrát. Děkuji pěkně, Supercell. Mythic, nic se natočí, 200 pavrů, škoda. Jako říkám, pavry, coiny jsou super, ale potřebujeme brawler, jako jestli nepadne žádný brawler, tak to bude docela pain, protože to fakt jako nevím, kdy pak má těch 400 dní jako vzniknout. Potřebujeme ty brawlery, jinak to prostě nebude. Nebudu začínat jako to video točit s dvěma brawlery, to prostě nemám šanci přežít, nevyhraju 50 her s každým. Mě
fakt znervozňuje, že zatím nic nepadlo. Jakože nepadl Brawler, jako padl Hypercharge na Prima, což je moc super, ale jako ten fakt nepotřebuju. A nevím, v jaké jsem části a docela se toho bojem. Protože jsem podle mě tak půlce a fakt nic nepadlo. Já potřebuji jednoho Brawlera aspoň. Jakože kdybych to mohl svepnout za ten tryharder účet, tak i když prostě je to účet, na které možná hraju nejvíc spolu s hlavním, no nevím, jeden z nich prostě možná tam hraju nejvíc, tak já bych to svepnul, protože tady prostě ty Brawlery fakt potřebuju nutně, jinak to video nevznikne. Já to fakt nebudu začínat s dvěmi Brawlery. Radši bych si prostě toho Gale'a, Hanka vzal tady, a nevím, kdo byl ten třetí ještě, ale vzal bych si to tu, prostě tady to fakt potřebuju. Mythic, nic se netočí, ty vole, to prostě pin na surge, k čemu mi to je doslova na tomto účtě, k ničemu, nemůžu s ním hrát. Legendary, prosím, prosím, ano, ano, ne. Jo, jo, to je Mandy, dobrý. Já jsem myslel, že mám Mandy, já jsem si to spletl s Macy. Ale nevím, jestli Mandy je zrovna super, protože s Mandy totálně neumím. Musím se s ní naučit hrát, ty vole, abych mohl na tomto už s ní hrát. A dobrý, máme třetího Brawlera. Nevím, s kolika Brawlery jsme začínali ten první díl, myslím, že tak z pěti, z šesti. Brawler! Ne, to je jak skin na Macy. To je škoda, ty vole. S Macy jsme ještě nedávno mohli hrát. Ale actually už máme tři Brawlery. Ok, to je všechno. Takže to by se ještě nějak dalo. To věřím, že vyjde. A snad co nejdřív padnou z nějakých free legendary dropů, co budou Brawlery, a budu moct natočit těch 400 dní. Ok, dámy a pánové, uběhlo asi, nevím, 15-20 minut. Nevím, co jsem otevřel, moc si to nepamatuju. Každopádně, co se stalo, je to, že se mi ukončilo nahrávání. Já jsem začal těma pěti. Já jsem možná měl něco v plánu, to je jedno. Ukončil se mi nahrávání s tím, že mám málo místa, takže jsem si to musel dát do počítače, abych mohl pokračovat v tomto videu, takže super. To mi akorát zase prodloužilo čas. Je už krásně 11 večer a já tady budu řvát teďka pravděpodobně, protože očekávám, že mi padne ten Leon, že jo? Stále. Ona až padne, tak by to byla docela prdel. Já ho fakt očekávám. Prosím, Leone, pojď sem. Legendary, ale no, pojď, Leon. Ne, to je Hypercharge, posraný, debilní, ty vole. Já jsem chtěl právě říct, že se mi to trošku seká, že já se jako si půjdu zrychlit mobil a že se vrátím k tomu pak, ale mě by se to vlastně asi otevřelo automaticky, já to úplně nechci. Ale já jsem si všiml, že pokud se nepletu mě, když se to teďka trochu laguje, vy to vidíte úplně plynule, nějak záhadně, takže to je hlavní. Není důležitý, jak to vidím já, ale jak to vypadá na tom videu, a jestli vám se to teďka nějak nelaguje, tak je to asi v chillu. Mně se točí z epiky, lol, Goblin Carl, OK. Na teďka nic nepadne. Hele, gadget na Ricka. Mythica, upgrade, ne se to na tu legendu neupgrade, ok? Nic se netočí, padá na 200 powerů. Zase Mythic, teď se něco točí, Stew, to je epika, ne? Ano, ok, fajn. Zas Mythic, zase něco točí, co? B? Co se děje? Ne, Ladybug B, ok, škoda. Mythic gadget, zas, že jo, samozřejmě, na pene, super. A to je všechno. Tak tento účet nic moc. Co padlo? Ne, počkej, nebyla to zase taková, já už nevím ani. Když si dám most trophies. Padl Stew, že jo? A to je všechno. Myslím. Nevím, kámo, já jsem nějak zapomněl, co padlo. A OK. Předposlední účet, dámy a pánové. A stále jsme neviděli tu legendu. Já chci tu legendu, prosím. Vezmu si i toho Kita. Vezmu si Corneliuse, Surge, všechny. Ale chci legendu, prosím. A nebo aspoň další mytiky nějaký. Dvě mytiky nebo jednu legendu, OK? Teď půjdeme zase asi v normálním pořadí. Začne
začneme těmi třemi star dropy. Super rare, rare a druhá rare. A teďka zase ještě těch pět. Legendary, crazy, co tu bude? Ano, prosím, to je Barley za skin, Maple Barley. Mohly by padnout třeba ty dvě legendy po sobě, jako se nám to nedávno stalo v OpenNZ fanoušku, že jo, ale to se zatím nestalo. Tak dobré, teďka jdeme na těch 100 už, tak pojďme, prosím. Fakt jako nechci to nechávat jenom na poslední účet, zase hlavně tam už je Sandy na tom posledním účtě, takže bych to očekal spíš tady, kde ještě legenda není, prosím. Mythic, mně se točí ano, to je B, nebo skin, yes je to B, nice, jsem happy. I ty epiky jsou fajn, zase něco točí, Jean, to je Jean, ano, ano, ok, Mythica, a ještě je ta Mythica a splnil jsem mé požadavky, aby se to vyrovnalo legendě a B už je jako taky super. Stačíme fakt jedna Mythica a jsem happy, jakože úplně, ale pořád bych tu legendu chtěl, víš co, furt mi to přijde prostě škoda, že jsem otevřel tolik star dropu a za všechny tyto star dropy prostě nepadne ani jedna legenda, to je prostě smutný. Mythic, mně se netočí 100 blingu, ach jo. 100 blingu je fakt Mythic, kámo, to není zas tak super, ty vole. Však 100 blingu mi přijde, že je úplný hovno. Zase se nekoupíš dosáhat nic, protože 100 blingu Mythic. Legendary, ty vole, to se tak laglo, pojď, prosím. Ano, ano, něco točí, je Mythic, že jo? Ok, splnil jsem moje požadavky na legendu, už nemůžu říct ani půl slova, jo, že chci legendu. Ale chci jí, ale hele, padlo Mythic nakonec dost, když to ze začátku moc nevypadal, co se právě stalo. To bylo z Epic Star Dropu scan, myslím. Já jsem to nějak nezaregistroval. Asi jo, ale dobrý jo, padlo nakonec tak já nevím 7-8 mytek, nakonec jako hodně těch mytek bylo, legenda ne, ale jakoby nedá se říct, že by ten opening nebyl nějak povedený dohromady, něco logicky padnout muselo, ale to, že nepadlo legenda, mě trošku mrzí, ale stále se to stát může jo, ale už si to jako upřímně nemyslím, vzhledem k tomu, že na tomto účtě padly už dvě mytiky a na příštím účtě už je jedna legenda. Mythic zase něco točí, Mska to je epika, ne? Ano, ok, tak tento účet je crazy, tohle je asi nejlepší účet zatím. Nebo zatím, tohle asi bude nejlepší účet, legenda, ok, to je crazy. Jestli teďka padne legenda, já natočím video, jak se učím backflip, neříkejme, to je skin na bula. Tyvo, já jsem se fakt jako lekl, jak jsem slyšel to točící, ale tohle je jednoznačně nejlepší účet. Upřímně, chtěl jsem říct, že se tam začne točit legenda, tak se odhalím, ale to mi přišlo moc riskantní, i když insane. Pojď, nic, ok, 200 pavrů, ale hej, začalo se nějak dařit, tento účet je jako crazy. Tady asi těch 100 legendary star dropu nedostanem. Zas Mythic, nic, 500 coinů. A to je všechno, ok. Tento účet nejlepší už je v tomto videu, nemám se na co stěžovat, ok. Padly dvě mytiky, byl tam skin, myslím, že dvě epiky, nádherný účet. A my se teda konečně přesouváme na poslední účet v dnešním videu. Fakt nemám páru, jak to máte dlouhé. Každopádně, když se podíváme, tady je Sandy, takže jestli tady padne legenda, tak to bude crazy. Ale upřímně si to nemyslím, ale stát se to může. Mytika, 200 pavrů, ok. Já tady vždycky čekám na ten lag a poslouchání zvuku, ale to jenom v shopu se tak laguje, že jo. Takže v pasu mi to jako k hovnu poslouchat, když to dřív vidím, než slyším. Tady super rka, 100 kreditů a ještě jeden star drop tady na konci za Mythic. To je Golden Barley, že jo? Insane. Jo, tady musím vzít Daryla, protože Penny už mám, ok, to je mi jedno. Ok, jdeme na ty tři star dropy. Super rare, rare. Legendary! Ano, pojď, je se točí, prosím, ty vole, to je ten balonový dá. To mesko Daryl. Ale kámo, legenda hnedka tady v tom, to jsem nečekal, jo? Hej, mám víru, jo? Já vždycky věřím v openingy. V openingy jsem vždycky modlím, prosím, já chci legendu. Já věřím, že jako je to možný, i přesto, že tady ta legenda už jedna je. Jdeme na těch 100 star dropů. Na poslední 100 star dropů v tomto videu. Mythic, mně se točí ano, skin na Colta zase. Rockstar Colt, ok. Mythic, ano, mně se netočí 500 coinů, já jsem to věděl. Mně se točí z Epic Star Dropu, je to Red Wizard Barley, ok? Legendary, ano. Mně se točí! To je ten Brock Shark, na. Jo, Beach Brock, ty vola.
Další legendare, pojďme na to. Ne, to je Hypercharge GG na Colta. Ale už si myslím, že jsme za polovinou, určitě nevím, u kolikátého tak jsme. Mythic, mě se točí. To je Karl? Tady není Karl, jako fakt to je 3 z 10 super RK, jo, to je nejnovější účet vlastně, takže tady je toho nejmín, tady můžou padat super RK. Ale už máme posledních pár star dropů před sebou. A jsem z toho šťastný, já nevím fakt, jako kolik mi to zabralo dohromady času, ale odhaduju ty 4 hodiny třeba. To je jako crazy, nevím, jak dlouhý to máte ve, že vám to nějak jako zvládnu zkrátit. Mythic, ano, mě se točí. Ty vole, tak tohle musím rozdýchat. Ty vole, tohle musím rozdýchat, než půjdu dál. Já úplně zapomněl, že tu není Sandy. Já jsem viděl točícího se Sandyho a myslel jsem, že mi tady ty vole spadne srdce z mého těla a to video nikdy nevyjde, protože prostě přijdu o svý srdce a bez srdce to video nějak jako nemám šanci zeditovat, vydat ani nic. Ty vole, jakože já jsem ho viděl se točit, ale to, že to fakt je Sandy, jsem si myslel třeba jenom půl vteřiny. Mně došlo, že to je skin, ale prostě i ta půl vteřina se na mě strašně poznamenala a prostě kam úplně mě to šokovalo, ty vole. Jako to bylo crazy. Kdyby teďka ještě padla ta legenda, já bych tady úplně, kámo, mě by to odpálilo mozek. Mythic. Plus ještě já nevím, jestli vůbec může jako bez Mythicy padnout legenda. Mně někdo psal, že jo, ale já jsem si docela jistý tím, že to nejde. Ale možná to jde. Jako kámo, teďka jsem se mám přesvědčit o tom, že to jde. Tohle bylo insane. A tohle je všechno, dámy a pánové. Nevíte, jakou z toho mám radost. Dámy a pánové, já vám strašlivě moc děkuju za to, že jste dokoukali dnešní videjko do konce, protože podle mě má tak hodinu a půl. Jako nemám páru, jak je dlouhý. Doufám, že se hodně pletu a že je kratší. Ale podle mě je dlouhý jako prase, dámy a pánové, jste dokoukali tohle video, jste strašní borci. Abyste ukázali, že borci jste. Napište do komentářů hashtag historické trpení, protože tím ukážete, jak historický tento opening byl, protože si nejsem jistý, jestli jako někdy bude větší. A ukážete taky to, že jsem fakt trpěl, protože sám nevím, kolik jsem na tom strávil času a věřím, že se to vyplatilo, věřím, že to za to stálo. I přesto, že nepadla legenda, věřím, že se vám video líbilo. Dámy a pánové, mrskněte tady like a odběr. Strašně moc mi tím pomůžete. Nicméně, já se s vámi už pro dnešek loučím a doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj.